Morady, koukáš, co tam je? Pozeraj. Aha. Vidíš tady ty? A keď ji otvoriš, tak se zavře. A keď ji zavřeš, tak se otvorí. Počkej, počkej, to vyzkouším já. OK, může být. Tu nechaj be tak, to je normálně světa česta prostě. To se nemůže, se nemůže prostě zničit asi. Ano, to necháme tak. Dobrá česta. Musíš ju tu nechat. Počkej, už nefunguje, či? Nie, ono se to opravilo.